Ve středu poměřili v Jihlavě své síly zdravotničtí záchranáři na již druhém ročníku regionální soutěže profesionálních záchranářů zdravotnické záchranné služby kraje Vysočina. Po celý den se záchranáři na vybraných místech města potýkali s nevšedními úkoly spojenými se záchranou života. Poskytnutí péče zraněnému v jihlavských katakombách, na věži kostela anebo resuscitace přímo v obchodním centru. I s takovými úkoly si muselo poradit 5 dvoučlenných posádek. Pořádková dopravní i cizinecká policie schání posily. Noví odborníci jsou potřeba také pro boj s počítačovou kriminalitou. Uchazeči musí být i fyzicky zdatní. Testy v Jihlavě potvrdili, že pro mnohé je problém udělat 18 kliků. Kdo uspěl, bude ho čekat rok na policejní škole. Novou magnetickou rezonanci bude mít už v druhé polovině příštího roku krajská nemocnice Nové Město na Moravě. Půjde o druhou krajskou nemocnici v kraji Vysočina, která bude zařízením disponovat. Další takto specializovaný diagnostický přístroj využívá pouze nemocnice Jihlava. Krajské financování pořízení nové rezonance musí ještě v listopadu schválit krajské zastupitelstvo. Podle informací náměstka hejtmana kraje Vysočina pro oblast financí Vladimíra Novotného mohou být do dalších 2 let v regionu v provozu další rezonance. A to v nemocnici v Havlíčkově Brodě a Třebíči. Jejich budoucí pořízení bude odvislé od finanční kondice kraje i připravenosti nemocnic. Nemocnice na Vysočině testují využívání elektromobilu ve svém vozovém parku. V rámci projektu Vysočina šetří energii si elektromobil Smart od společnosti E.ON vyzkouší postupně všechny vysočinské nemocnice. Malou ambulanci poháněnou pouze na elektrický pohon budou nemocnice využívat k převozu zdravotnického materiálu. V těchto dnech slouží elektromobil v Jihlavě. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.